Čau, já si vítám u nová videa a dnes tady je Modcraft, opět po strašně dlouhé době. Je tady video z Modcraftu a jo, tak a to, no, nevím, co mám říkat. Prostě si po hrozně dlouhé době zahrajeme Modcraft, jo. Za chvíli uděláme nový svět, protože ne jako, že bychom tady něco udělali, ale budeme muset. Někdy vám řeknu důvod. No. Počkej. Jo, aha. Jo. Nevím, co k tomu mám říkat, prostě asi půjdeme normálně hrát. Teď tady mám několik achievementů, protože mám nový účet. Asi na mě můžete slyšet, že jsem nemocnej, jo, mám kašel, rýmu, bolest krku a trochu i bolest hlavy. Takže tak nějak, no. A no, tak nějak prostě. Chtěl bych vám říct, že začnu někdy kolem dubna příštího roku, tak začnu natáčet na Help Wanted, možná Security Breach třeba někdy potom, ale no, jenom abyste viděli. A ještě původně jsem tohle video natáčel, ale jinou hru. Sakra, nevím, proč mám co to. Původně jsem natáčel jinou hru, natáčel jsem na Lego, jenomže už jsem ve čtvrtý noci a tam jako non-stop mě tam zabíjeli, jo. Tady ten sklad je strašný, ale dobře. No strašně dlouho jsem to nehrál, jsou tady nějaký nový mody, třeba jo, Just Enough Items už konečně funguje. Můžu se zeptat, co to má sakra znamenat? Když sem dám skeletona, vypeču ho asi lávou, blazing, nevím, asi lávou, tak mi z toho vznikne mlíko. Tinker's Construct, aha. Nevím, je tady toho strašně moc. A, jo. A asi až budu dělat ten nový svět, tak asi už uděláme to i na nový verzi, protože tady ta verze začíná mít míň a míň módů. Takže nějak tak, no. Nevím vůbec, co dneska budeme dělat, ale možná bych si dneska dal nějaký odpočinek. Asi jinak, pak to dopovím, jenom dneska je to přesně rok od prvního videa na tomhle kanále, prvního veřejného videa. Jo. Není to úplně první video. A jak se tady proč nemá oči, ty vole? Jo, počkat, já vím, proč nemá oči. Počkejte. Jenom, co to je? CS. No tak čau. Já si musím vypnout jeden pack. Oni jsou totiž na jiný verze, ty paky, co tady já mám. Dobře, takže jsem tu. Konečně už mají oči, jo. A tenhle týpeček nemá nic dobrýho, takže to zdechne. Dement! Jenom chci, aby ti zdech majitel. Super blbá. A ty?
Takže ty nechceš, jo? Tak to ne. To jsem naštvanej teda. Na ně. Dobře, no, takže dneska bych asi mohl jít stavět druhý patro nebo něco, nevím. Nějakou cestičku bych si takhle tady mohl udělat, protože takhle je to strašný. Iron Ore 64. Já absolutně nevím, co jsem minule dělal, jo? Já už si to nepamatuju vůbec. To už je strašně dlouho. Tak tam dám vypít ty stony nějaký. A jdu udělat víc pecí, protože je jenom jedna pec. To jako nechápu. No, třeba 5. Hotovo. Tak je to lehký. Já si myslím, že takhle to bude dobrý. Počkat, co to je? Copper lantern. Já si vůbec nepamatuju, co jsem tady jako měl. Ale to je hezký. Počkej, co je hezčí? Ten Minecraftová klasická je v pohodě, a tohle je hezká taky. Já nevím, ale počkat, asi se to bude chodit sem takhle. Ha? Já jsem ho položil tam. Asi jdem takhle sem. No se tam podle mě bude hodit. Jalo. Takže všimnul jsem si, co mi tady všechno chybí. Takže počkat, kde mám tohle modré dřevo? Tady. A jde se designovat dům. Jo, protože... já jsem debil. Protože designovat dům, to je jedna z hlavních věcí, co mám úplně nejradši. Nebo... No, mám to rád. Mám rád stavění. Iron teď nepotřebuji, teď potřebuji hlavně ten stone. Abych udělal tohle. Magic. Jupi, a mám tohle. Mám sleby. Mám lopatu, jo, mám. Takže tady udělám nějakou cestičku. A nevím, kam povedat, jo. Asi tam k těm stromům. Možná bych ten dům udělal trochu větší, třeba takhle sem. Ale rozhodně tady uděláme tu cestičku někdy. Tak. Co to bylo za zvuk? Jo, super. Já fakt umím, ty vole. Já jsem úplnej kazi svět. Jinak asi někdy do budoucna začnu natáčet to. Normálně jako vanilla Minecraft, bez toho. Bez modu. Co, to se mi celkem líbí. A ta tráva mě tady štve. Už ona tady asi stejně vyroste, nevím.
Já už jsem strašně dlouho nehrál Minecraft. Nebo jako tenhle s modem. Další stone tady je. Jej. Asi bych to viděl, že si udělám kovadlinu. Počkat, takže jak to tady udělám? Jo. Já nemám hunger. Jo, no tak to je super. Zatím bych to tady asi nedělal, ale udělal bych tady nějaký náměstíčko asi. A tím pádem asi to tady dám pryč, tohle. No dobře, takže zrovna se mi zničila lopata. A tady nazbírám nějaký torčky. Který jsem tady dostal, nazbil. Dáme tady. Sídy nepotřebuji. Mám stack hlíny. Začala noc, takže se asi půjdu najíst. Jo, tak to jsem přesně chtěl. Třeba tohle. Jo, to mi doplní. Můžu jíst do houby? Jo, můžu. Tak to jo. A tyhle houby? Jo, můžu. Tohle někomu dejte. Když máte nějaký ten mod, já nevím jaký, asi Bedrock Caves, nevím. Ale dejte to někomu, bude moc rád. Neříkejte mu o tom, že mu to dá ten efekt. Jdu se vyspat. Mám hrozný bordel v inventáři. Pitcher plant. Mám stone ještě nějaký. Glass door, počkej, že ty by asi byly i hezčí než tyhle, ne? Mám takový bordel v tom inventáři. Ježiši, to se tak rozhodně těží. Já si myslím, že to bude vypadat víc hezky. Jo. Ono je to 3D. Ne, já jsem blbej úplně. Já jsem úplně dementní. Mám tady 6 skal, jo. Koukejte. Jo. No, počkej. Tak to nevím, jak se dělají tím pádem. Glass door, počkej. To tady snad někde najdu. Nebo počkej, já se tam můžu vyhledat, že? Počkej, tady. Jo, tědlech potřebuju 6, tak to jo. Nepotřebuju šípy ani koleje. Teď potřebuji jenom sklo. Já vyhodím ty dveře. Jo, to je hezčí takhle. Jo, ty prešplejty. A nebo bych to ještě udělal trochu jinak. Počkat. Dá se to udělat? Ne. Ale počkat, to bychom mohli vyzkoušet, jak to bude vypadat na té cestičce. To je pak z lega, to se mi moc nelíbí.
Tak to ne. To asi ne. A počkat, a na trávě? Jo, na trávě asi jo. To vypadá celkem hezky. Já se asi vemu takhle to. A udělám nějak tu cestičku tou lopatou. Možná půjdeme rybařit, nebo něco takového, nevím, ale počkat. Já jdu skácet tam ty stromy, protože teď potřebuju dřevo. Můžou si ty boty rozbít? Asi ne. Jo, já tady mám vlastně tenhle mod. A jo, tak to je lehký. Tak si počkej. Ne, sakra. No jasně, já nemám sekirku. To je jak na schvál. Nepotřebuju. Ne, nepotřebuju. Nechci to. Tak. Tohle se vemu. Tohle taky nechci. Tohle taky ne. Takový bordel tady mám. Co to je za kytku? To je hezký. Se mi líbí tohle kytka. Tak to tady nechám. Nějaký dřevo už mám, jo, 47 neopracovanýho, tak to je good. To je dobrý. Jo, počkat, já potřebuji hlavně tohle. Hlavně ty saplingy potřebuji. Tady dokonce dřevo zůstalo. Toho saplingu mám celkem hodně. Hotovo. Jo, tak to jsem udělal. I když to asi je tak akorát. Ne. Já jdu asi zvětšovat ten dům. Počkej. 10. Já jsem to dřevě. Hele, tady je, tady mám. A i když nevím, jestli to bude stačit úplně. No, uvidíme. Počkat, takže... Je dobrý, že nemůžu mít fall damage.
Já bych si chtěl udělat z toho nějakou escape. Dobře, takže... Pardon za to, že nemluvím. Jenom... Já nevím ani vlastně, co mám říkat do videa, ale... Snad nějaký téma najdem, takže... Asi vás to nebaví úplně bez toho. Bez titulků žádných. Ale tam už vyrost strom. Jo, takhle jsem přesně... Ono se to slimeový dřevo strašně dlouho ničí. To je úplně strašný. Hrozně otravný to. Tady bych to nějak posekal asi trochu. Počkat. Ne. Jako vážně. Ty čestky se sem dal úplně na hovno. Jakože pardon, ale fakt úplně. Vlastně jako o tom domě ani moc nezáleží, ten dům není zas tak důležitý. Tady mám lopatu. Ale taky bych chtěl, že vylepšit jednou za nějaký čas. Já nevím, jestli mě slyšíte, já si mluvím potichu. Prostě nebolí hlava. Jo, tady. Jo, tak to jsem posral úplně. Takže, jo. Takže tady bych udělal jenom takhle. Hop. Prdele. Abych se... Je, ty světlušky, to je hezký. A netopíře tady furt lítají, vidím. To mi nepřijde normální. Hele, tamhle další netopír. Nechápu. Můžeme vidět do komentů, jestli se vám to třeba líbí, jak stavím. By mě zajímalo teda. Víš, pochybu. Kdyby se tohle někomu líbilo. Tak. Jak to vypadá? Já si myslím, že to nemusí být zas tak špatný. Jo, to bude vypadat hezky. Si myslím teda. Jo, ale je to na hrozně dlouhou dobu. Takže já teď stejně nemám co říkat, takže asi si nějak zrychlíme to video. Potom až budu mít aspoň něco hotový, tak vám řeknu.
Takže čau, jsem zpátky a udělal jsem toho celkem hodně. Akorát potřebuji tyto dřevo zas. A to bude problém. Jo, bude to celkem velký. Si můžete si všimnout už. Bude to mít i zahrádku. Takhle ve prostřed. Tam se bude chodit. Tady tudy nebo tam vzadu ještě bude místnost. Já se jdu vyspat. Tak. Jo. Kouknu se, jestli se z tohohle dají udělat slaby. Ne. Nedaj. Dobře, no je to tu a teď potřebuji dřevo. Se rovnou připraven. Vlastně bažinák je normální dřevo. Tak to jo, tak tam potom zajdem. Jak vlastně vypadá sapling bažinových stromů? To jsem zapomněl. Jako vážně, zase. Tam ten strom ještě ani nevyrost. Počkat, můžu s tou udělat slime block? Jo, sky slime block. Dobře, já teď potřebuji to dřevo předělat. Tak a já jdu zase stavět, takže zatím. Čau.
Jo, no, tak čau. Já jsem to úplně blbě vypočítal. Úplně nejhůř. Ty to budou muset celý ničit. Že už jsem tu zpátky. Jdu natěžit nějaký dřevo. Pro vás třeba chvilička, ale pro mě třeba 1,5 hodiny, než jsem to celý udělal. Pak si to ukážem. Teď potřebuji dobažit pro tohle dřevo. Klasický dubový. Takže co vemu tady? Jo, tyhle klasický dubový stromy. Co? Můžu se zeptat, co teď vybouchlo? Protože já teď nemám ponětí, co. Docela se mu třeba rozhodně nebude stačit. Potřebuji ho co nejvíc. Počkej. To je hezký. Hele! Tamhle vzadu je nějaký nový biom. Tak tam jdu. To je hustý to. On mě to chtěl zabít. To je klasický biom a hoří to tu. Jo, ale tam je březový biom vzadu. Tak to někdy jinde prozkoumáme. Tady je vlk, může mě zabít? Kojot. Nejde po mně, no tak to promiň, že jsem tě bouknul. Ale oni jsou všude. Ty villageři. No to, na tyhle stromy bych se asi udělal farmu. Nebo farmu jako přímo. To asi ne, ale jako bude blíž. Já si myslím, že 60 stačí, ještě dosázem ty stromy. Abych tady nezničil celou bažinu. Ne, já nechci do vody. Počkej. A tak nic. To se mi nepovedlo. Jej. Počkat, takže teď to tady vyměním. Já už je tady. Jo, tak to jsem tam dal úplně nejhůř, co ne? A já bych asi nejdřív dal ty stromy. Budem potřebovat hodně. Bych to asi dělal trochu dál o těch modrej, slimovej stromy. Mně dokází jídlo. Tak hotovo. Teď asi půjdu už to třeba tam dávat. Takže nejdřív sem takhle.
Jo, ještě blok dolů. Vole. Já fakt neumím stavět. Jak vidíte si správně, tam je Mushroom Island. No, ono to tady nejde vidět, ale úplně vzadu tam, tak je Mushroom Island. Ten se potom bude hodit. Tak. No, tak to jsem úplně nechtěl. Už je pěkná tma, takže se půjdu vyspat. Kdybych to nepodělal po každé, úplně každý sloup minimálně jednou pojebu. To jsem prostě já, no. Jinak zabil jsem Endermana. Jen tak pro info. Je to první mob, který jsem zabil tady na novém účtě. Na tomhle světě. Proto mám to Monster Hunter. Zem, bych tu zem asi udělal z takových těch stone bricků, jak nehodně. Protože já už vůbec nevím, kde jsem získal tuhle zem, takže asi udělám novou. Ale vyprázdním si to. Invent. Protože ty kitky, které tam všechny mám, to mě strašně sere. Hrozně kravin tam mám. Já tohle potřebuju. Tohle už ne. Tohle se mi stejně neskladní. Tak to je asi všechno a teď potřebuju tohle. Nějaký stůl. A tady je 63 dokonce. Tak to je super. Potřebuju nějaký uhlí. Teď si chvilku počkám, já zkraftím to. Takže tohle jdem dát pryč. Ne, já budu muset dělat nový dveře. A tak co? Tohle rovnou taky dám pryč. Jupi. Tak. Teď se tam zničil žebřík.
tady přestavím. Takže čau, už jsem tady zas. Asi naposled. Protože už to dělám fakt dlouho, se můžete kouknout. Jo, tak nic. Jsem chtěl to ukázat ve Spectatoru, ale nemůžu, očividně, nevím proč. Je to můj svět. Asi tady nejsou povolený cheaty, ale jenom jsem vám to chtěl ukázat ze zhora. To je jedno. No, já se jdu vyspat a ukážu vám to. Tam se najím. Já mám hrozně málo jídla. Je tady někde uhlí? No, tak to obětuju, no. A nic se netrafím. Já nejsem normální. Dobře, no, takže tady je nějaký sklo. Takže asi uděláme... Počkat, raz, dva, tři, čtyři. Nějak 14 dveří uděláme. To nebude stačit. 8 jenom uděláme. No tak aspoň něco. Tady bude několik východů totiž. Jinak já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože za chvilku budeme končit. A fakt strašně dlouho jsem to dělal. Ale asi si to zasloužím, no. Jako to dlouho hrát, když jsem to tak strašně dlouho na to nehrál. Jo, tak to je víc než 14, takže počkat. Raz, dva, tři, čtyři. 4x 2 je 8. Takže dalších 8 potřebuju. Jo. Tak to je dobrý. To je super. Že já nic nemám. Mám tady ještě nějaký písek? Ne.
že jdem asi netěžit ještě. Tamhle vidím písek. Já nevím proč, ale skoro vždycky, když hraju nějaký svět Minecraftu, tak mám hroznou smlouvu na poušti. Takže pouště jsou dobrý v tom, že tam je hodně písku a písek je hodně potřeba. Tady něco málo nekoží. Tak já jsem, to bude stačit, si myslím. Asi bych tady možná udělal nějakou cestu takhle. Tak. Tak, teď chvilku počkáme. Jo, tak to jsem hodně podělal. Počkat.
Takže už jsem tu zas a teď už asi opravdu naposled, protože vyberu jedno z posledních skal. Počkat, tady mám ten písek. Tady. Ještě tam nechám vypít z 8. A už budu u konce. Já vím, není tady třeba hotová zem, jako to. Přístřešek a tohle, ale to se pak ještě dořeší. Nějaký okna tady prostě budou chybět. Prozatím teda. Tady bych dal to. Já si myslím, že dneska jsem to udělal strašně moc. Další sklo udělám. No, tady jsem se nevím udělal waypoint. Je to na Xaeros map. Xaeros minimap, je to mod. Napište mi do komentu, jak to mám smazat, protože jsem to udělal omylem. Ten. A já nevím, jak ho mám dát pryč. Jo, aha. Tak to jo. Tak už vím. Dobře, no, takže tohle je úplně poslední sklo tady. Ne, takže tohle je všechno sklo. Tady to bych asi vykopal a dal bych to třeba sem. No tak já si myslím, že jsme to udělali hrozně moc. Takže fakt hodně. Takže já se s váma loučím. A čau.